Jakub Vadlejch, ještě pár ze skupiny Jana Železného se jede zúčastnit již na svoji druhou olympiádu. Kubo, nedávno jste se hodil v Kolíně osobní rekord, s jakými pocity odjíždíte? Odjíždím s pocity takovými, že jsem proto asi neudělal líp. Prostě cítím se dobře, mám životní formu, takže se těším. V čem se projevuje ta životní forma, kromě toho, že házíte tak daleko? Jak se cítíte třeba v tréninku, v posilovně a tak dále? Právě se cítím skvěle i na tréninku, i v závodech, takže je to i nastavením hlavy. Samozřejmě, když závody vycházejí, tak je na tom dobře i hlava, takže jen to tak nechat a uvidíme. A k té technice, co se vám líbilo na té hodě v Kolíně? Co byste vypíchli jako to dobré? Čeho se můžete držet i v Riu? Do závodu jsem šel dost podobně jako v Londýně. Věděl jsem, co mi tam sedělo, takže jsem zkusil jsem třeba naběhnout větší rychlostí a povedlo se. Jste vlastně před tím samotným závodem ještě docela hodně posiloval v posilovně dopoledne. Zkusíte něco podobného třeba před kvalifikací v Riu, nebo budete tam víc ladit? S trenérem jsme brali Kolín jako takový měřený trénink, takže jsem vlastně předtím trénoval úplně normálně, jak kdyby to byl vlastně házecí trénink, takže samozřejmě na olympiádu budeme víc ladit, takže by to mělo být lepší. Jedete ve třech oštěpařích od Jana Železného, Vítězslav Veselý, ten vždycky moc mluvit nechce, takže to berete za něj teď. Jak se cítíte celá vaše skupina? Jak jsou na tom ostatní kluci, Petr a Víťa? Myslím, že jsme celá skupina v pohodě, jedeme na vlně, vlastně všichni jsme letos zazávodili dobře, takže se všichni těšíme. Teda doufám, že můžu mluvit i za klukama. Většina vrhačů jede až dneska, jak koulaři, kladiváři a tak dále. Píšete si s někým, kdo je už teď v Riu, o tom, jaký to tam je, jak třeba fouká hodně vítr a tak dále? Všechno, co vím, tak asi z televize, takže nepíšu. Uvidím, až přijedu tam. Stadiony vypadaly hezky, co jsem viděl, takže uvidíme. Tak ať se na něm daří. Díky.